Milí diváci, na začátku září jsme se jako rodina loučili s cerou a jejím mužem. Odjeli jako dobrovolníci do Francie, kde v malé horské usedlosti pomáhají uprchlíkům, kteří zažádali o azyl. Starají se o několik rodin z Kosova, Srbska, Albánie. Pomáhají jim s integrací do společnosti, ačkoliv jsou sami cizinci v nové zemi. Je to paradoxní situace. Zároveň je to však příhodný obraz, se kterým se v Bibli setkáváme poměrně často. Bůh povolává lidi, jako byl Abraham, nebo později izraelský národ, z jejich prostředí a kultury, ve které žili, aby je přivedl na nové místo, do zaslíbené země. Povolal svůj lid z Egypta, kde neměli životní perspektivu a kde se je faraon snažil postupně vyhladit. Tato zkušenost z pobytu v cizí zemi a života běženců měla určovat jejich chování a sociální etiku dalších generací, které budou žít ve svobodné zemi. Jako svobodný národ měli pečovat o ty, kteří jsou sociálně slabí a nemají prostředky k obživě. Bible pro ně používá výrazy bezdomovec, sirotek a vdova, které však zástupně představují všechny sociálně vyloučené. I přijde levíjec, protože nemá s tebou podíl ani dědictví a bezdomovec, sirotek a vdova, kteří žijí v tvých branách a budou jí do syta, aby ti hospodin tvůj Bůh žehnal při každé práci, kterou bude tvá ruka konat. Tato biblická etika, která se později stala základem sociální etiky a politiky moderních států, je spojena s bonusem. Bůh ho uděluje těm, kdo biblickou etiku uplatňují. Tím bonusem je požehnání práce, z níž je pomoc sociálně slabým financována. Stručně řečeno, tomu, kdo pomáhá slabým, se práce daří. Bůh svému lidu, který žil svobodně ve své vlastní zemi a užíval všech občanských práv, připomínal, že to není samozřejmost. Měli si připomínat, že dříve byli běženci, kterým šlo ve vyhlazovacích pracovních táborech o holé přežití. Čtenáři Bible, je nápadné, jak často Bůh tuto temnou zkušenost svému lidu připomínal. I oni byli dříve jen otroci a utečenci, kteří neměli, kde by složili svou hlavu. Neměli budoucnost, neměli domov, práci, přátele, byli zabíjeny jejich vlastní děti. Bůh to svému lidu připomínal proto, aby nespichli a byli si vědomi, že období klidu a prosperity, Není jen výsledkem jejich vlastních schopností, odříkání, spořivosti či diplomacie. Svoboda je dar od Boha, kterého bychom si měli vážit. Starší generace prožila trauma sovětské okupace a tzv. normalizace, kdy naši zemi opouštěli ti nejschopnější. Nejstarší generace by mohla vzpomínat na komunistické tábory v 50. letech nebo na nacistickou okupaci. Naše dějiny jsou bohaté na pronásledování a útisk stačilo projevit otevřený nesouhlas s pobytem okupační armády a život celé rodiny se rázem změnil. Stačilo mít politicky nekorektní názor a o vaší budoucnosti bylo rozhodnuto. Kdo tento tlak nechtěl snášet, ten se stal uprchlíkem v cizí zemi. Naše rodina bydlela tři roky v Německu a dobře si pamatují každý projev solidarity a vstřícnosti. Pamatují si, jak nás přijal do stavu nejlepší zubař ve městě, jen proto, že jsme mluvili česky. Byl to český imigrant, který nás objednával k prohlídkám tak, aby s námi mohl co nejdéle mluvit česky. Pro doktora, ke kterému jsme se pro obrovský zájem už jinak nemohli dostat, jsme byli vítanými klienty. Každou střícnost a pomoc vnímá člověk v cizím prostředí, či nějak sociálně znevýhodněný, zvlášť citlivě. O negativních projevech to platí dvojnásob. Možná proto Bůh svému lidu řekl: Buď proklet, kdo převrací právo bezdomovce, syrotka a vdovy. Právo na důstojný život, na svobodu myšlení a svědomí patří k základním lidským právům. Když je lidé hledají, neměli bychom jim v tom bránit. Jsou země, které takovým lidem pomáhají. V centru kde z uprchlíky pracuje naše dcera se zetěm, se snaží vytvořit prostředí pro co nejlepší integraci. Utečenci se učí jazyk, poznávají kulturu, prožívají atmosféru přijetí. Dokonce se jim ani neříká uprchlíci, ale všichni o nich mluví jako o rodinách. Sociální pracovníci jim tak pomáhají překonat trauma, vykořenění a ulehčit jim začlenění v novém prostředí. Milí diváci, Osobně si myslím, že bychom takto měli s uprchlíky pracovat i my, nejen jako společnost, ale především jako komunita věřících nebo společenství křesťanů. Církve by to měly mít tak říkajíc v popisu práce. I proto jsme se jako zbor rozhodli aktivně pomoct a připojit se k iniciativě církví, které nabídly vládě pomoc s integrací utečenců. Věřím, že nám to občané, kteří smýšlejí jinak a jejich názor respektují, nebudou mít za zlé.